Při úvaze o úsporách energií při vytápění mohou být alternativou krbová kamna. S jakými krbovými kamny se vůbec můžeme na našem trhu setkat, pane Čejko? Krbová kamna se na našem trhu rozdělí na dvě základní sekce, a to kamna s jednoduchým primárním spalováním a kamna se sekundárním bezroštovým spalováním. Kamna se sekundárním bezroštovým spalováním fungují tím způsobem, že nedochází ke spalování pouze dřeva, ale dochází k odohřívání plynů, které jsou schopné znova schořet a prohořet lépe. To znamená, že ta účinnost těch kamen je o hodně vyšší než u běžných kamen s jednoduchým spalováním. Jaký je rozdíl mezi primárním a sekundárním spalováním? U jednoduchého spalování to vypadá tímto způsobem. To znamená, jakmile pustíte do kamen nebo do topeniště studený vzduch, jakýkoliv studený nepředehřátý vzduch a pustíte ho přímo do topeniště, tak vidíte, že plamen je žlutý a rychlý, i když toho vzduchu je tam minimum. Jakmile zavřu přívod vzduchu a začne docházet pouze k sekundárnímu spalování, tak vidíte, že ten oheň se úplně změní. To znamená, že oheň je spíše do modra a vychází z horní části kamen, nebo spíše z té sekundární komory. A co tam teďka teda vlastně hoří? Když vidím, že nehoří dřevo, tak co tam teď hoří? Hoří tam právě ty plyny, které vznikají při spalování toho dřeva. Jsou těkavé uhlovodíky a jsou za určitých podmínek schopny znova schořet. A ještě mi řekněte, kudy se tam dostává vůbec ten vzduch? Vzduch doporučujeme přivádět zvenku. Teď je tam minimum vzduchu, které tam vniká, a to minimum vzduchu se předehřívá v mezipláští. Tam se ohřívá na teplotu mezi 600 a 700 stupni Celsia. A nahoře v těch trubičkách, v těch spalovacích trubičkách se mísí s tím kouřem a znova schoří. Druhý zbytek toho předehřátého vzduchu proudí před sklo a umývá přední sklo předehřátým čistým vzduchem. V čem jsou další výhody takových kamen? Tyto kamna se sekundární spalování nemají rošt. To je jeden z mála hlavních rozdílů od běžných kamen. A v neposlední řadě bych chtěl zmínit dopad těchto kamen na životní prostředí. Sekundární spalování je velice šetrné k životnímu prostředí, a to z toho důvodu, že vyprodukuje zhruba 1/10 jemných částic oproti běžnému spalování. U běžného spalování je ta kouřivost kolem 50 až 60 gramů za hodinu. U kamen se sekundárním spalováním je ta kouřivost zhruba 5 až 10 gramů na hodinu. A teď mi řekněte, jak často budu vybírat popel? Popel při non-stop provozu z kamen, kde není rošt a dochází tam k sekundárnímu spalování, což znamená, že ty teploty v tom ohništi jsou vyšší než 600 stupňů Celsia, tak ten popel o hodně lépe prohořívá a je třeba ho vyndovat jednou za 3 týdny až 1 měsíc při non-stop provozu. Jaká je účinnost takových krbových kamen ve srovnání s běžnými krbovými kameny s podobným výkonem? Účinnost otevřeného ohniště je zhruba mezi 20 až 30%. U běžných kamen bez sekundárního spalování dosáhnete účinnosti 50 až 60% a u kamen se sekundárním spalováním je ta účinnost přes 80%. Ale další věc, na kterou je potřeba se zamyslet, tak jsou výkony. To znamená 80% a výše při určitém výkonu. A to bude určitě znamenat taky úsporu paliva, je to tak? Samozřejmě ta úspora paliva oproti běžným kamnům je 30 až 40%. A jak často budu přikládat do takových krbových kamen? Doba přikládání u kamen, kde není rošt, kde nepřivádíte samozřejmě vzduch ze spoda do roštu, aby to proletělo klasickým vlastně komínem, tak ta doba přikládání je od 6 do 9 hodin, dle typu kamen, samozřejmě dle typu dřeva a podobně. Jak takovými kameny vytopím celý dům, pokud je budu chtít instalovat? Pokud byste chtěli rozvádět teplovzdušný rozvod, není problém. Pokud byste se rozhodli pro teplovodní výměník, tak samozřejmě tam začíná být problém, jelikož pokud umístíme do kamen teplovodní výměník, začneme ochlazovat sekundární komoru. Ten vstupní vzduch nebude předehříván na dostatečnou teplotu a bude to hořet pouze jednoduchým způsobem, to znamená opět běžným způsobem. Účinnost půjde dolů, samozřejmě doby přikládání půjde dolů a všechny tady ty vlastně věci, výhody toho dvoukomorového bezroštového systému spalování půjdou někde jinde. Takže pokud budu chtít vytopit celý dům, tak jedině teplovzdušným rozvodem. Určitě ano.